To bude až potom. Vyfocený. Usmát se. Dozněly tóny té nejkrásnější písně. Já bych požádala o slavnostní projev Soudružů. Já děkuji za slovo. Doufám, že budu dobře slyšet, zejména pro ty, kteří tu nejsou z různých důvodů mezi námi. Vážení spoluobčané, vážené soudružky, vážení soudruzi. 1. máj v dnešní době pro mnoho lidí představuje zejména den lásky, symbol kvetoucího jara. Vedle těchto poetických asociací je ale již 127 let i symbolem boje za sociální emancipaci lidstva. V naší zemi v době první republiky 1. máj představoval symbol boje za sociální a politická práva prostých lidí. Znamenal celosvětový protest proti vykořisťování, zbídačování a ožebračování obyčejných lidí vládnoucí vrstvou společnosti. Pro ty mladší, kteří tady jsou, aby nedošlo k mýlce, chci jenom připomenout, že 1. máj se slaví na počest stávky ve Spojených státech amerických Chicago, aby nám zase někdo nepodsouval, že to jsou pouze naše komunistické výmysly. Tak vám mladým přečtěte si historii. Po druhé světové válce a především po roce 1948 se postupně staly oslavy 1. máje do jisté míry pro mnoho lidí u nás, bohužel, formalizovanou záležitostí. I přesto se tyto manifestace konaly v systému, který přes všechny své chyby a nedostatky zajistil svým občanům právo na práci a sociální zabezpečení, rovný přístup ke vzdělání i bezplatnou zdravotní péči. Po roce 89 překotná privatizace, provázená řadou podvodů a skandálů, dostala naši republiku do pozice závislého subdodavatele. Na dividendách mířících na zahraniční účty přicházíme o miliardy korun. A přestože produktivita práce našich pracovníků v pobočkách zahraničních koncernů a společností je stejná jako zaměstnanců v jejich mateřských závodech, mzdy jsou daleko nižší. Již dávno neplatí za poctivou práci poctivá odměna. Změna po roce 89 přinesla i jiné, pro nás už méně příznivé záležitosti. Přinesla sociální nerovnosti, pramenící z tzv. Kuponové privatizace i z tzv. Tunelování, čili rozkrádání státního majetku privátními skupinami, mnohdy připomínající spíše bandity z dob divokého západu. Tyto skupiny dokázaly rozebrat více než 3 bilionový majetek, vytvořený prací předchozích generací. Ani to nestačilo. A tak je dnes navíc Česká republika ještě zadlužena dalšími skoro 2 biliony korun.
a dalších 100 miliard se zatím říká z veřejných rozpočtů je ročně rozkradeno podivnými veřejnými zakázkami a korupcí. Tyto otékající finanční prostředky by bylo možné využít pro zlepšení rozpočtové a sociální situace řady občanů. Pokud se ale občané neozvou, hrozí, že to budou právě oni, kteří budou i v budoucnu postiženi nejvíce. Ti, kteří na majetkový převrat doplatili nejvíce, by nyní dle představ politické elity měli platit pomyslné složenky dluhů. Toto my jako komunisté odmítáme. Odmítáme i reálné dluhy, díky nimž mnoho našich spoluobčanů padá do dluhových pastí, jež končí exekucemi a tragickými lidskými osudami. 72 let žijeme v míru. A my všichni, jak jsme tady, bychom si přáli, aby tomu tak bylo i nadále. Máme obavy z toho, co se odehrává v mezinárodní situaci. Spojené státy hrají vedoucí roli v NATO, které se čím dál tím více stává reprezentantem výlučně amerických hospodářských a politických zájmů, respektive zájmů mocných zájmových skupin ovládajících americkou politiku. Takže více než 2 desetiletí od pádu socialistického tábora jsme byli svědky intervencí v Iráku, v Jugoslávii, v Afghánistánu, v Libyi, nyní v Sýrii. Sledovali jsme vraždění civilistů ve jménu západní demokracie a kultury, abychom se pak o několik let později dozvěděli, že ty klíčové záminky byly mylné nebo dokonce smyšlené. Život usmrceným a svobodu okupovaným však toto do doznání nevrátilo a nikdy nevrátí. Odmítáme, aby se Česká republika v rámci NATO či v rámci užšího transatlantického vztahu k Spojeným státům podílela na stupňování napětí ve střední a východní Evropě. Důrazně protestujeme proti rostoucímu napětí v Evropě, které vytváří hrozbu eskalace v podobě dalších válečných konfliktů. Jsme dlouhodobě a zcela zásadně, a chci, aby to tady zaznělo, proti přítomnosti cizích vojsk a cizích vojenských základen na našem území. Je otázkou, zda naše účast na to je to, co nás má ochránit. Jeho agresivní válečné útoky, které jsou vedeny proti některým státům OSN, bez souhlasu Rady bezpečnosti, tedy v rozporu s mezinárodním právem, se stávají hrozbou i pro nás. O vstupu do NATO se rozhodlo bez nás. Nikdo se občanů neptal, zda do tohoto společenství chceme vstoupit, či ne. Myslíme si, že je na čase se nás všech zeptat, zda důvěřujeme tomuto spolku, že nás ochrání a zda v něm chceme zůstat. Chaos a animozity a nejistota se promítly i do Evropské unie, kterou navíc deformuje vliv evropských byrokratů, zcela odtržených od reality běžných lidí. Sílí tak sociální rozdíly mezi občany, rozdíly mezi jednotlivými evropskými regiony a mezi národy. Tady stojí za připomínku, že lidé v referendu ve Velké Británii již rozhodli o svém vystoupení v Evropské unii. Uvidíme, jaký dopad to bude mít na nás, na občany této země. Zda naše vláda dokáže uhájit Evropské unie naše zájmy. Co se týká Evropské unie, problém je tady ještě jiný. Západoevropské mocnosti se v podstatě podílely na tom, že teď nás provází velká vlna migrace do Evropy. Následky se ale snaží přenést i na země, které ji nezavinily. Komunistická strana Čech a Moravy rozhodně odmítá kvóty uprchlíků a podmiňování přijetím čerpání evropských dotací Evropskou unii považujeme za vyděračství, kterému by naše vláda neměla ustupovat. V důsledku přebyrokratizování Bruselu dochází k vydávání mnoha nesmyslných, neefektivních norem a směrnic. A jen málo občanů si doposud stále uvědomuje, že postupným přesouváním mnoha pravomocí z národních států na instituce Evropské unie a nadřazenost evropské legislativy na domácí získává Evropská unie značné pravomoci. Ale abych se vrátila i na naši domácí scénu. 1. máj je i trošku rekapitulace, co se za ten rok od minulého 1. máje stalo.
A bylo by chybou nepřipomnět si, že proběhly volby do krajského zastupitelstva. V našem kraji tak došlo ke střídání. Krajské zastupitelstvo, které dosud ovládala koalice ČSSD a KSČM, nyní ovládlo hnutí ANO 2011, Starostové a nezávislí, ODS, za podpory 2 zastupitelů TOP 09. Bohužel jsme nedokázali za celé období, a promiňte, že to tak řeknu, prodat práci našich zastupitelů, prodat jejich dobrou práci. V kraji to fungovalo a tak nikdo neměl potřebu tuto práci nějakým stylem propagovat. To byla naše největší chyba, kterou jsme udělali. Nicméně nové zastupitelstvo jako první krok zvolilo to, že zrušilo proplácení žákovského jízdného. Začalo nabírat úředníky, vytváří jakýsi spolek pro krajské nemocnice. Nejsem přesvědčena, že občané, kteří jim dali důvěru, si právě takovouto změnu představovali. A mám vážné obavy, že uvěřili pouze planým slibům hnutí ANO 2011. Na podzim tohoto roku, a už to tady zaznělo, se budou konat volby do Poslanecké sněmovny. Asi nikoho z nás nepřekvapí, že vláda je již nyní zkoumána vnitřními rozpory, že vládní koalice neřeší klíčové problémy České republiky. A namísto toho jsme svědky čím dál tím častějším sporům předsedy vlády Sobotky a ministra financí Andreje Babiše. Jejich dopisovací akce snad v tuto chvíli baví už jen je samotné pana Kalouska a novinářskou obec. Protože není nic jednoduššího, než před volbami odvést pozornost od důležitých témat. Protože kdo by si vzpomněl, jak sociální demokracie slibovala před minulými volbami restituce církevní, jak zreviduje. Kdo by si vzpomněl, jak ANO vystupovalo, že nejsou politici a že zamezí růstu státních úředníků, tak jenom pro vaši informaci, za toto volební období jich na ministerstvech a státních úřadech přibylo přes 30 000. Ano, takže kdy máme konec té byrokracie, jak slibovalo hnutí 2011? A přesto se stále najde dost občanů, kteří věří v jejich politiku. Do počtu mandátů je poslanecký klub KSČM nejsilnější opoziční parlamentní stranou. Odmítáme škatulkování a potřebné změny chceme i nadále realizovat s každým, kdo bude mít dobrou vůli problémy řešit. Náš poslanecký klub podal řadu návrhů na změny zákonů, ať už je to o obecním referendu, o referendu z vystoupení z NATO, o progresivním zdanění, majetkové přiznání, ale také například to zdanění církevního majetku, o bezplatné právní pomoci, o proplacení prvních tří nemocenských a tak dále. Bohužel jako jediná levicová strana v poslanecké sněmovně jsme v řadě případů s těmito návrhy zůstali osamoceny. Ani ty tolik proklamovaní sociální demokraté nezvedli ruku pro zdanění církevních restitucí. Zapomněli na své sliby. A toto by mělo být varování našim občanům před jejich volbou. Jak se říká, nikdo ti nemůže dát tolik, kolik já ti mohu slíbit. Ale myslím si, že je potřeba se zamyslet na to, jak která politická strana své programy plní. A poslanci komunistického klubu své sliby v programu splnili. Náš program pro nastávající volby do Poslanecké sněmovny bude otevřen všem, kdo chce s námi se podílet na jeho tvorbě a na jeho prosazování. Chceme v něm nabídnout cestu k větší sociální spravedlnosti, k demokracii a lidským právům, k ekonomice, která by měla být pro většinu občanů, k zachování zdravého životního prostředí pro dnešní i budoucí generace. Ale především budeme dělat vše, co přispěje k posílení záruk míru a suverenity země i bezpečí každého z našich občanů v každodenním životě. Je zbytečné dohadovat se o výši daní, pokud Evropa a svět nebude v míru. Měli bychom klást důraz na to, abychom ten mír udrželi i nadále. Pokud si připomínáme 72. výročí ukončení druhé světové války, jsme si vědomi i toho, že ve jménu těch, kteří položili život za naši svobodu, bychom ji nikdy neměli prodat nebo zradit a neměli bychom chránit to, proč miliony lidí ve válce zemřeli, a to je život v míru a porozumění. V červnu si připomeneme 75. smutné výročí vypálení kladenské obce Lidice.
Stále častěji se setkáváme s cíleným překrucováním dějinných souvislostí a proto je třeba, aby lidé znali historii této krvavé a nemilosrdné války. Přestože známe historická fakta, jen těžko si dokážeme my, kteří jsme válku na vlastní kůži neprožili, představit, co lidé tenkrát prožívali. A nedokážeme ani procítit radost, kterou pro mě znamenala znovu nabitá svoboda. Víme, že každá konkrétní válečná oběť měla svou tvář, svůj osud. Vzdejme těm, co položili život za naši svobodu hold. Mějme je vždy v naší mysli a srdci a uctěme jejich památku. Na závěr mi dovolte, vážení soudruzi, soudružky, vážení spoluobčané, abych vám jménem poslaneckého klubu Komunistické strany Čech a Moravy, ale samozřejmě i jménem svým, popřála krásné a příjemné prožití májových dní. Ať to sluníčko nám tady svítí, ať nás zahřívá, ať zahřívá naše srdce. A přeji prožití těch dnů bez hrozeb válek, terorismu, abychom všichni byli společně šťastní a pracovali pro příští generace. A na závěr, pokud by se někomu nedostávalo, dostala jsem tu krásnou větvičku a myslím si, pánové, že by bylo potřeba, aby žádná žena neodešla zde z tohoto setkání bez políbení, protože jenom tak si zachováme tu mladost, svěžest a chuť do další práce. Čas práce. Děkuji Míle Vostré za její slova a o slovo se přihlásil náměstek primátora města Kladna.